Silné, vzdělané a velmi charismatické osobnosti. Pokud je jednou potkáte, nikdy na ně nezapomenete. To jsou manželé Niangovi. Hradci Králové žijí společný život už téměř 30 let. Mají zdravotně postiženého synka Denise. Potkali se v Hradci Králové v roce 1984 na studiích. Pan Niang studoval farmacii, paní Niangová medicínu. Už na začátku vztahu byli podrobeni zkouškám. Pan Niang je totiž černoch a paní Niangová běloška. Tato partnerská spojitost nebyla v 80. letech minulého století v Česku vůbec obvyklá. Vlastně jsem skutečně velmi objektivně řečeno neměl takové velké starosti vlastně s tím, co si o tom myslí v tom našem vztahu. Vlastně přišlo, jak to přišlo, a člověk si zinventarizuje, zda vlastně ty výhledky do života jsou podpovídající tomu a zda bude moci zodpovědět otázce, jestli je schopen vedle toho člověka být, tolerovat si je a mít vlastně smysl, pro které ten člověk vlastně si řekne, že stojí za to žít. Byla to taková ta láska na první pohled, která hory přenáší a musela přenést mnoho, protože nebylo to tak úplně růžové všechno. Samozřejmě bylo potřeba přesvědčit i mé nejbližší, moji maminku a sestru, že jsem si vybrala dobře, že ne všechno je otázkou barvy na světě. Takže nebylo to jednoduché, ale zvládli jsme to, myslím si, docela bez ztráty kytičky. Niangovi ale čekali v budoucnu další životní zkoušky. Narodil se jim synek Denis, který je zdravotně postižený. Zdraví se životním příběhem Niangových prolíná i v dalších obdobích. Pan Niang podstupuje v pražském IKEMu vůbec jednu z nejtěžších operací – transplantaci srdce. Manžel v té době, že ležel v IKEMu v nemocnici, takže všechno tak, jako jsme vnímali my. A bylo hrozně fajn. Já na tu dobu nakonec strašně ráda vzpomínám, protože jsem poznala tu ohromnou soudržnost lidí. Jemu držel celý Hradec palce. Nebyl člověk, který by na něj nemyslel. My s Deniskem, když jsme šli na nákup, nebo tak všechny děvčata, paní prodavačky v centru města, ptali se, co a jak. Všechny drželi palce. To bylo neskutečné, jak opravdu ty lidi byli soudržní a všichni nám přáli jenom to nejlepší. Samozřejmě manžel v té nemocnici, že jo, tak jeho se to až tak, on až tohle všechno tak nemohl vnímat, jako jsme to vnímali my tady kolem. Rodina Niangova neztratila ani po těchto velmi náročných životních úsecích smysl pro humor. Paní Niangová s pokorou a úsměvem na tváři svého muže nazývá jediným černochem s bílým srdcem. I pan Niang si život bez smíchu nedovede představit. Člověk má být optimista, pozitivní a vždy je složitost, vlastně životních situací jsou vždycky složité. Není to nikdy jednoduché, ale člověk si nesmí přestat smát. Za prvé si dělat srandy, za druhé a zpevnit si to, že chce jít určitou cestou a něčeho dosáhnout, a jsem přesvědčen, že když si řeknete cokoliv, že chcete studovat cokoliv, chcete dělat cokoliv a dáte se tou cestou, toho dosáhnete. Niangovi ve východočeské metropoli zakořenili a přesně vědí proč. Hradec Králové by neopustili. Myslím si, že moc dobře v Hradci Králové, zaprvé vážím si toho, že jsem hodně vlastně, mám tady hodně přátel. A znají nás tak prakticky, takže když jsem někde, tak vždycky se mě ptají, kde máš kluka a kde máš ženu. Jo? A vím taky, že prostě lidi nás se spojují dohromady, takže je tu dobře žít v Hradce a přátel, co mám mnoho, tady mě napoví vždycky, že jsem dobře vzat v Hradci Králové, jakožto člověka slušného, a pomáhám, co můžu, nezištně. Člověk musí zůstat prostě člověkem, rád jsem, že jsem našel tady druhý domov dneska, bych mohl říct první domov, protože člověk žije, kde má rodinu. Já tady jsem strašně ráda, já jsem se tady narodila, jsem tady spoustu let. Kromě krátké epizody, kdy jsem chtěla pracovat v Senegalu a žít v Dakaru, tak jsem nikdy nechtěla vyměnit Hradec
za jiné město, když jsem nastupovala po promoci na rentgen do Pardubic, tak jsem dojížděla, takže ani tam jsem se nestěhovala. Takže já jsem tady ráda, moc ráda.